tohle je naše želva. Já jdu plný teď krumy. Ona teda vůbec není poznat, jo, ale tady má krumy. Tady má takhle hlavu. Tady má nohu. Tady je takhle cel. A tady to je na autor. Na ní musíme skočit. A Bára, a tady to je Kaspian s Klackem. Ne, necháme ji tady, že jo? A tebe taky na to. No, a mě radši natočit z větší dálky. A tady to jsem já. Velký šéf nejmenší. Ale skočíme na ní všichni při najednou. Velký malý šéf. A teď jdeme skákat na želvu, Bára to točí. Tři, dva, jedna. Tady chudák želvička, tady má hlavičku. Toho z ní zbylo. To jsem si každý kousek a dám si ho doma do mrazáku. Kaspian. Chudák, ale. Kaspiané, posud. Koukej, jo. Chudák, ale. Chudák, ale. Chudák, ale. Taký hloupej. On to chce chytit, on je prostě frajer. No jedno, že to velký, on si na to troufá. Tak to ještě vyšlo. Je promiň, to jsem nechtěl. A tady to je vysmátá Bára. Která nemá rukavice. Nemá čepici. A má jenom pláťáky. Tak to na internet radši. Nemám pláťáky. Než to ví, teď má goráče, jo. Mokrý. Čepici, i rukavice. A palestiny, které já ještě nemám. No, tak se staneme trapčit. Ještě tady natočíme les.